Jedním z doporučených způsobů zabudování vaniček LA je položení do maltového lože. Se způsobem uložení vaničky a s výškou sifonu je potřeba počítat již při projektování stropní konstrukce. Vanička je zabalena v originálním obalu. Montážní návod a záruční list jsou přilepeny k obalu. Vaničku opatrně rozbalte. Prozatímně ji položte na určené místo. Tuškou nakreslete na zeď obrys horní hrany vaničky. Na podlahu nakreslete polohu sifonu. Vaničku odložte stranou. Rozložte sifon na jednotlivé díly. Sifon prozatímně připojte k odpadu a podle potřeby jej podložte. Na zeď připevněte úchyty lemu vaničky. Na podklad pod vaničkou rozprostřete vrstvu malty nebo betonu. Do ozubů úchytů dejte silikonový tmel. Vaničku vložte do úchytů a zatlačte ji rovnoměrně do malty. Vaničku vodorovně vyvažte. Našroubujte, dotáhněte a zkompletujte sifon.